Ivanhoe. V českém znění hrají Ladislav Cigánek, Zdeněk Junák, Zdeněk Pureš, Maximilián Horniš, Jiří Brož, Vladimír Krátký, Milan Horský, Jiří Dvořák, Libuše Kafková, Ladislav Běhůnek, Aranka Lapešová, Erika Kubálková a Jan Grigár. České znění připravili překlad Helena Smolaková, produkce Hana Husníková, české dialogy Milan Mesány, zvuk Jindřich Stožický, režie českého znění Rostislav Lanzmann. Anglie roku 1124. Pojď blíž, Yorku. Nesmíte se namáhat, vaše veličenstvo. Doktoři říkají, že potřebujete naprostý klid. Hloupost. Odcházím na onen svět a ti čtyři šarlatáni mě nestačí zastavit. Víš něco o mém synovi? Ne, vaše veličenstvo. Já vím, co si teď myslíš, ale on se vrátí. Bůh neopustí toho, kdo nestratí víru. On se vrátí. On se vrátí. Uvidíš. Něco nového, Kejci? Smutné zprávy, vaše milosti. Král Jindřich nám umírá. Co to říkáš? Velké neštěstí postihne Anglii. Myslíte Normany, vaše milosti? Nic takového jsem neřekl. Přeber si to. Dokud se můj syn nevrátí, budeš tady vládnout ty. Nebude to snadné. Zrádci. A hodně nepřátel. Budou se tě snažit skorumpovat. Ale ty jsi, příteli, jediný muž, v jehož žilách koluje krev celé naší dynastie. Budeš dost silný, aby zvládl Anglii a jejímu lidu. Spoléhněte se, vaše veličenstvo, nesklamu vás. A chraň mou dceru. Je tak mladá a bezbranná, Yorku. Máte moje slovo, veličenstvo. Už to bude. Ano. Bůh s námi. A Yorku, až se vrátí můj syn, pomoz mu, je... Uvidíš. Král je mrtev. Ať je král. Dokud se nevrátí nový král do Anglie, budu z vůle Jindřicha jejím regentem.
Kapitáne, hejle, Wolfe, Gorde, za mnou! Teď! Musíš zachránit jeho dceru, odveď ji rychle odtud. Bůh vás ochraňuje. Zapte je! Kde je normandský meč? To nevím. Hned ho tady chci mít, Yorku. Kde je? Tady není. Ty ale víš, kde je, že, Yorku? A budeš mluvit. Protože já tě donutím mluvit. Proklatý sase! Odveďte ho! Štěpán Cunningham je teď pravý král celé Anglie. Smrt jeho nepřátelí! Ať žije král! Ať žije král! Král Štěpán! Pán Cunningham, vévoda z Wilfordu, potvrzuji převzetí moci dle práva, které je dáno vlastnictvím normandského meče. Prohlašuji se teď před Bohem a světem, králem a pánem Anglie, se všemi výsadami, které k tomu postavení patří. Bůh ochraňuj Anglii! Bůh ochraňuj Anglii! Thank you.
Podívejme. Co to tady kouká za podivný kořeny? Hej, Olivere, triky, ke mně! Kdo to může být? Nevíte? Máme ho vzít sebou do tábora. Pospěš si s tím jídlem, ty uloudanej Archibalde. Pokaždý, když vaříš, trvá ti to věčnost. Já umírám hlady. Tady máš. Ale bylo to pro mě. Jenom proto, že si hvězda nemusíš mít víc než ostatní. Možná máš pravdu, Kitty. Ale měli jsme v loňském roce tak málo diváků, že když už to jde nadspat si břicho, nesmíš to promeškat, rozumíš? Jako velbloud, ne? Běž si po svým, jo? To je pro našeho hosta. Musí to být už hodně dlouho, co jste jedl. Děkuju. Patříte mezi kočovné herce? Ano. A ten člověk, co před chvíli křičel o jídlo, je Mortimer. Principál. Přidám vám, jestli chcete. Ne, děkuju, to stačí. Co myslíte? Já tvrdím, že ten chlap je někomu v patách. No, nebuď blázen. Proč by to dělal, řekni. To bude úplně jinak. Nacpe si u nás břicho a může se vyspat. Žádný velký rozdíl mezi ním a námi nevidím. Ale asi bude na hlavu. Vždyť ani pořádně nezná svoje jméno. Neví, odkud je. Prostě vůbec nic. Musel zřejmě ztratit rozum. Toulá se a všecko je mu fuk. No, v době, jako je tahle, je to nejlepší. Nikdo neví, kdo je. Aspoň má svatý pokoj. Ty se taky nemusíš bát. Kdo tady o tobě kdy slyšel? Že by tě někdo hledal? Neříkal jsem, že mě někdo hledá. Ale hrál jsem ve všech nejlepších divadlech v Anglii. Vždyť já... Vždyť já měl hrát. Baronas Glory cum Bradley, už jsme slyšeli. Nech toho, my všichni už známe celý příběh o baronovi nazpaměť. Já jen připomínám. Mimochodem, kde je Brenda? Olivere, ty nechceš vědět, kam zmizela? To jednou, kdysi dávno byla blondýnka a brunet. A pak jednoho dne přišel opravdovej chlap. Děláte? Nevidíte, že jsem nahý? Ale jistě. Tak proč neutíkáte? Proč? To nevím. Jen jsem myslel, že to tak má být. Žena uvidí nahého muže, začne křičet a utíkat. Já tohle nedělám. A pokud jsou takové ženy, ať se klidně proběhnou. Máte svůj vlastní styl, že? Asi ano. Děkuju.
Zdáte se mi příliš chytrý na to, abyste byl obyčejný vagabund. Mám to brát jako poklonu? A jako otázku, kdo tedy jste? To je nepříjemná otázka. Zvláště v mé současné situaci, Brando. Mám to brát jako výmluvu? Kdo jste? Mluvme raději o vás. Co takové krásné děvče jako vy dělá uprostřed bandy potulných herců? Tak to tedy ne, já jsem se ptala dřív. A teď se ptám já. Jak dlouho jste s nimi a hlavně proč? Necháme toho. Já si nechám své otázky a vy zase ty svoje. Dobře. No, ale o čem teď budeme mluvit? A musíme opravdu mluvit? Vždyť tím jen ztrácíme čas. Možná. Ale. Opravdový párek zamilovaných lesních ptáčků. Doufám, že jsem vám úplně neskazil náladu. Co tady chcete? Ale nejseš tak trochu drzej. Musíš se naučit lepším způsobům. Co bys tak řekl pár kopancům do zadku? To by ses musel nejdřív dostat za mě. Nebude to takovej problém. Ty, nechceš to zkusit s opravdovým milovníkem, hm? Vsadil bych se, že jsem mnohem lepší než on. Jenže už dlouho nebudeš. Brando, utíkejte odtud! Zatněte ho! Vládne mečem příliš dobře, není to obyčejný pařez. Vezměte ho, však už se mu podíváme na zoubek. Kupředu na hrad! Jsem zbabělec, Mortimere. Chtěl jsem mít pomoc v Brandě, ale... Žárlivost je ďábel, který ho snadno nepřemůžeš. Znám ho. Každej mu občas podlehne. Kvůli tomu mě ale není líp. Já jen doufám, že se ten člověk vrátí a že se spolu potkáme. Takže pořád žárlíš, Olivere. Žárlím. Ale kvůli tomu nemusím být zbabělec. Někde jsem tě musel vidět. Ale kde? Ten povědomý obličej. Tvoje oči. Tvoje chování. Řekni své jméno. Jak se jmenuješ? To nevím, pane. Opravdu, nespomínám si. Nevzpomínám si na nic. Ty lžeš! Budeš mluvit. Dejte ho zatím do vězení, Kejci. Aby si vzpomněl. Teď ho můžete odvést. Vám mám pomoct. Zavolám strážného. To je zbytečné, synu. Je konec. Dny mého života jsou sečteny. Radši mi řekni, proč jsem zavřel tebe. Nechceš mluvit? Rozumím, mlčení je dnes to jediné, co tyran člověku nechal. Jste to vy, už si vzpomínám.
Vy jste vévoda z Yorku? Ano, můj synu. Teď už ovšem nic neznamenám, když je Štěpán králem. Jindřich je mrtev. Anglie se rozpadla. Jak se jmenuješ, můj synu? Nebo to raději neřekneš? Jmenuji se Ivanhoe. Ivanhoe. Bývaly doby, kdy jsem znával chlapce jménem Ivanhoe. Před mnoha lety, zdatný mládenec. Myslíte Ivanhoe z Normandie? Ano to. Moc hodný hoch. Přál bych si, aby byl tady. Ale obávám se, že je mrtev. Ne, není. To jsem já. Ale on přece odešel do... Svaté země. Se synem krále. Ten padl do léčky a byl zabit. Celá armáda byla poražena. 10 let jsem prožil v poušti, než se mi podařilo vrátit se do Anglie. A až jsem se sem konečně dostal, byl jsem cizincem. Všude jsem to cítil. Všichni už na nás zapomněli. Všichni. Král Jindřich je mrtev. A na jeho místě vládne vévoda z Wilfordu. Samozvanec. Zrádce lidu. Vždyť přece zdědil normandský meč. Ne, Ivanhoe. To není pravda. Oklamal lid kopií, kterou si nechal vykovat. A ten muž, který dělal, byl ihned zabit. Normandský meč je na bezpečném místě. Je ve Skotských horách. Dobře střežen spolehlivými lidmi. A ti ho nevydají nikomu, kromě toho, kdo se prokáže pečetí normandské dynastie. A kde je pečeť? Nevím. Dal jsem jí chůvě, která se starala o Jindřichovu malou dcerku. Těsně předtím, než se Štěpán zmocnil trůnu, domnívám se, že je asi mrtvá. Ale to nevím. Yorku, poslouchejte mě. Musím se odtud dostat. Když je to, jak říkáte, a Štěpán vládne bez symbolu moci, tak ho odhalím. To slibuji. Těžký úkol. Štěpán je silný a má podporu šlechty. Myslím, že by ses mohl pokusit utéct podzemní řekou, když se ti ale podaří odsunout tu kamennou desku. Támhle. Tuto? Ano, můj synu. Bohem.
To stačí. To stačí! Kejci? Veličenstvo. Chci ho tady živého nebo mrtvého. A právě ty za to budeš zodpovědný. Jasné? Ano, vaše veličenstvo. To bude Štěpánův šlechtic. Ty máš něco proti šlechtě? Šlechta je skázou celé Anglie. Ale pro mě je to výkupný ve zlatě. Omyl. Za mě nebude žádná odměna. Povedená historka. Vsadím se, že ze Štěpána něco vyrazím, když tě vydám. Čemu se směješ? Představě výkupného za mě. Jediné, o co Štěpán stojí, je rychle mě pověsit. Přece nebudou věšet šlechtice. To ti nevěřím. Jak se můžeš považovat za vůdce všech těch chlapů, když nemyslíš hlavou? Protože to umím se zbraněmi líp než ostatní. Výborně. Když jsi tak dobrý, zkus mě porazit. Když to dokážeš, nedostaneš jen 1000 guinejí, ale mnohem víc. Když prohraješ, odměna je moje. Vy všichni půjdete za mnou. Souhlasíš? Souhlasím. Budeš vůdce, když zvítězíš. Džipovo slovo. Dej mi to hůl! Je. Dej mu! Pojď zpátky, ty hrdino, pojď sem! Here, get up, Jibbo! Come on, get up, boy!
Z milosti a dobré vůle Štěpána Cunninghama, svrchovaného pána Anglie, nařizuje se všemu lidu toto. Každý, u koho se najdou předměty, které by mohly sloužit jako zbraně, bude prohlášen za zrádce a neprodleně odsouzen k smrti oběšením. Celá jeho rodina pak uvězněna a veškerý majetek zabaven ve prospěch krále a státu. Důrazně se oznamuje, že stejný trest čeká každého, kdo založí spolek, který bude mít za cíl neuznávat právo, či jinak podrývat klid, který vládne v Anglii. Co se shromažďování týče, je stanovena hranice 5 lidí bez jakýchkoliv výjimek. Nařízeno Štěpánem Cunninghamem 1. dne v měsíci dubnu 1137. Zůstaneme tady. Vyložte vozy. Jsem zvědavý, co se bude dít dál. Asi jde o tábor válečníků. On si vážně myslí, že udělá vojáky z takové sebranky? Proč ne? Nikdy nevíš, čeho jsou herci schopni. Dej jim správný text a můžou z nich být lvi. Možná máš pravdu. Právě jsem tě viděl, jak se chystáš probodnout nepřítele nožem, který si třímala v ruce. Umím si představit, že třímám i meč. Jsi dobrý, Triky. Díky. Ale mou specialitou jsou léčky. Měl bys to zkusit s Oliverem. Je šikovnej. A snadno se učí. Řádnej výcvik a bude mistr. Určitě mu to půjde. Tak dobrá. Možná se dám k vojsku. Braň se! Připraven! Poprvé v bitce. A vedou si docela zdatně. Ha,
můj nápad byl dobrý, že? Ty hořící balíky splnili účel. Ano, ta tvoje léčka byla přímo geniální, Triky. Vstaň! Jestli nechceš, abych tě zabil, řekni svým mužům, ať odhodí zbraně. Odhoďte zbraně! To stačí, skloňte meče! Jdeme! Ticho! Na tlupu kočovných herců a labků jste vynikající. Nedali jste jim žádnou šanci. Co se to děje, Triky? To už je pátá porce masa, kterou jsi mi sebral. Nemám tě krmit. Ale já jsem principál a taky jsem nejtlustší. O, Triky, nechceš snad odepírat starému Mortimerovi jeho životní potřeby právě teď. Tak běž a uštipni si kousek od džipa. Ne, to maso je jako odměna pro nás, bitvou unavené vojáky. Jo, měl jsi jít sám vybojovat svou porci, Mortimere. Jo, teď určuje porce masa naše vojenská větev. Herci do toho nemají co mluvit. K čertu s tou větví. Všechno člověku sežerou, oni bojovali. Jo, u vojska zhubneš. Pane Žváň. Děkuju. Vypadáš, jako bys ho chtěla sníst očima. Nebuď hloupá. Hej, kde jsi byl? Já už tady okusuju jenom kosti. Lepší jak nic. Musíš se trochu krotit, jinak ti bude špatně. Ještě nám pukneš. Tak z toho nemusíš mít strach, chlapče. Řeknu vám, že teď teprve bych se začal spát. Hej, Jippo. Nechceš ty dvě pečený kuřata? Jseš blázen, Triky. Hej, Jippo! Dívej se mi do očí, Jippo. Neuhýbej. Nevidíš je? Co vidíš, řekni. Dvě pečený kuřata. Pane bože, tady se stal zázrak, dej to sem! Sakra, tady je zábava jako o velkým pohřbu. Copak vám vůbec nechybí nějaká pořádná muzika? A kde tady chceš najít muzikanty? Ano, kde? Takovou maličkosti se nedáme odradit. Jasně, budeme improvizovat. Dobrý nápad, budeme tleskat. Každej tleská rukama a budeme přitom všichni tancovat. Do pekla se Štěpánem Cunninghamem. Pojď sem, Kitty, nestůj v koutě a neschovávej se. Pojď tančit. Ivanhoe, pojď sem. Jen pojď. Vy dva začněte náš bál. Chcete si se mnou zatančit? Oh. Pojďte, zkusíme to. Mama Fenton, pojď, skočíme si spolu. Thank you.
Brendo, vy jste teď nějaká jiná. Čím to? Možná, že šaty. Ne. Tak vlasy. Už to mám. Vy máte nalíčený obličej. Protože jsem chtěla být hezčí kvůli vám, nechápete? To jste celá vy. Porušujete společenská pravidla. To muž má udělat první krok. Když to tak víte, proč ho neuděláte? Možná, že jsem nesmělý. Tak já zavřu oči a počítám do 10. Vy mě políbíte, když se nebudu dívat. Jste pro? Zkusím to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nevím, jak na to. Odkud máte tu pečeť? Proč se ptáte? Je moje, co s ní má být? Proč vás zajímá? Brendo, poslouchejte mě. Je to velmi vážná věc. Jak jste se dostala těm kočovným hercům? Bylo mi asi 5 nebo 6 let, když mi zemřela matka. Takže si už nic nepamatuju. Víte, Brendo, ten medailon je pečeť normandské Jindřichovy dynastie. A je jen jeden člověk, který ji může nosit. Jindřichova dcera. Ivanhoe, co mi to tady říkáte? Nerozumím z toho ani slovu. Je moje. To už jste říkala. Brendo, já netvrdím, že není vaše. Říkám jen, že ji může nosit jen Jindřichova dcera. Pochopte mě. A proto Štěpán nikdy nezískal normandský meč. Myslíte? Ano, jistě. Štěpán vládne neprávem. Běžte spát, Brendo. A schovejte ten medailon. Dobře. Nikomu ho neukazujte. Pojďte sem. Tak pojď. V noci se stalo něco divného. Co? A co divného? Zmizela Brenda. Našli jsme tady ten útržek šatů v křoví na pěšině dole v údolí. Dnes v noci? Dívala jsem se už předtím do ženského vozu. Nebyla tam a její postel nedotčená. Viděl ji někdo dnes ráno? Ne, musím přiznat, že mě nic nenapadlo, ale je to divný. Vždyť normálně vstává Brenda první. Jipo, a co tvoji muži? Ti spali, protože večer moc pili. Víš přece, co to s člověkem udělá, když pár měsíců nepije. Vím, co se s ní stalo. Teď je v nebezpečí. Kam by šla? Takhle v noci? Řekl bych, že už je na hradě. A co navrhuješ, aby jsme udělali? Musíme jít hned za ní. Luky! Olivere, Jipo a ty triky, půjdete se mnou. Musíme Brendu najít a vysvobodit. A teď vaše veličenstvo čtvrtý. Dobře se kryjete. A zase. Výborně. A teď jste-li připraven? Omluvte mě, vaše veličenstvo. Co se děje, Kejci? Vaše veličenstvo, to děvče se mnou odmítá mluvit. Přiveď ji sem. Nenechme se rušit. Jdu do útoku. Tak. A ještě. Odrazit útok. Odrazit útok. Co pro vás mohu udělat? Žádala jsem, abych s vámi mohla mluvit, pane. Sklonit meč, tak ano? Začněte, poslouchám. Nechci mluvit před polovinou vašeho dvora. Jen se nestyďte, má drahá. Já nemám žádné tajnosti, víte? Jste si tím tak jist? Pro dnešek je toho až dost. Můžete jít. Zavři dveře, Kejci. Dobře. Dobře, dobře. Jste odvážné děvče.
Mohu si to dovolit jako Jindřichova dcera a dědička. Asi vám nerozumím, opakujte to. Vy víte moc dobře, co říkám. Proč to opakovat? Co máte v úmyslu? Můžete vládnout oprávněně. Oba moc dobře víme, že meč, který jste ukázala lidu, je falešný. Ale já mám klíč k tomu pravému. Vaše cena? Myslím, že Normanka a Sax by uzavřeli manželství. A spojili obě dynastie. Casey? Tenhle vítaný host u nás několik dní zůstane. Apartmá ve věži je to nejlepší. Toť vše. Hned to zařídím, vaše veličenstvo. Není těžké shodnout se s někým rovnocenným. Je to dobře hlídaný. Ty zdi mají nejmín 30 stop. Nezvládneme to. Mám nápad. Možná, že přece jenom budeme mít štěstí. Ty doneseš lano a ty půjdeš se mnou. Pojď. Zůstaň, kde seš. Výborně. Lehnout. Teď nahoru a jde se. Dobrá práce. To další je na tobě. No, docela jako pravej. Ať ti to vyjde. Dokáže to. Viděli jste tu holku, co jeho veličenstvo ukrylo do věže? Jo, já ji viděl. Tvář jako anděl a tělo jako děvka. No, nebylo by špatný rozdat si to s ní na slámě. Přišel bys o víc než o hlavu, Stacy. Dokázal to. Ostatní zůstanou tady. Když se to nepovede, vraťte se do tábora. Budete užitečnější živí. Jasné? A já jdu.
rudy, Olivere. Olivere, teď už půjdu sám, ty jdi támhle. Já tomu nemůžu věřit, ta hloupá holka se sama chytla do pasti, Casey. Casey, teď chci ten její medailon. Běž a hned mi ho přines. Nevyhýbej se ani násilí. Běž už! Co tady děláte? Jděte pryč! Odejdi. Dej sem ten medailon. Okamžitě odtud odejděte, nebo vás nechám zmrzkat. Se mnou se nežertuje. Dej ty hnusný ruce pryč. To je moje, vrať mi to. Pomozte mi někdo. Pomozte mi. Jsi ubohý špinavý zloděj. Díky bohu, že jste tady. Zranili vás. Ale vzali mi můj medailon. Rychle odtud, pojďte. Rychle, nemáme času na zbyt. Ustupte! Tudy. Zahoď ten meč, nebo zemře. Běž. Odveďte je. Ivanhoe, víš, ten medailon nebyl můj. Ukradla jsem ho Kitty, když jsem ji dříve opatrovala. Ona je Jindřichova dcera. Můžeš mi to odpustit? Samozřejmě, Brando. Teď máme spoustu jiných starostí než tohle. Thank you.
Přinesu špatnou zprávu. Zítra ráno ho oběsí. Štěpán z toho udělá podívanou všem lidem v této zemi. Pro výstrahu. K tomu nesmí dojít. Musíme něco udělat, jasný? Taky si to myslím. Vysvobodíme ho. Mm-hmm. Domine in agitorium meum listenendum. Domine in adjuvandum me festina. Amen. Jak ho můžeme pověsit, Kejci, když neznáme jeho jméno? Odmítl ho říct, veličenstvo. Zkusil jsem všechno možné. Ty vždycky uděláš jen to, co je možné. Škoda, že tvé možnosti jsou tak omezené. Přemýšlej o tom, co je a co není možné, Kejci. Bude ti to ku prospěchu. Ano, veličenstvo. Na příkaz jeho milosti Štěpána Cunninghama, svrchovaného pána Anglie, bude odsouzenec pověšen za hrdlo, dokud nezemře, protože se dopustil těžkého zločinu. Našla se u něj smrtící zbraň, které použil proti královské gardě, pokusil se unést králova hosta a dopustil se velezrady vůči lidu této země. Rozsudek bude vykonán 5. dne měsíce července, léta páně 1137. Kate! Co se to tam děje? Čekali jste až do poslední chvíle, co? Takhle to byla větší zábava. Děvče. To já nevím. Ukaž nám cestu, rychle! Oh.
děláš? Utíkej, honem! Jste banda neschopných a nanicovatých idiotů. To ti teda děkuju. To znamená, že teď bude každý znát mé tajemství. Máte medailon, vaše veličenstvo. Klíč k normandskému meči. Jestliže ho budete mít, jste nedotknutelný. Teď je ta pravá chvíle. Připrav malý oddíl. Doprovodí nás do hor, kde žijí Piktové. Musíme vyrazit hned zítra ráno. Nikdo ti to nebude vyčítat. A já chci, abys věděla, Brendo, že tě miluju. Olivere, jen si nedělej starosti. Cítí se vina jak jinak, ale to jí brzy přejde. Vesnice Piktů je tady. Nejkratší cesta vede tady tou pěšinou. Té se držme. Nebude to lehké, ale budeme tam dřív než Štěpán. Hlavní potíž vidím v tom, že nám Piktové nevydají meč dřív, než jim ukážeme medailon. To všechno uvidíme až na místě. Vesnice Piktů je ještě daleko. Štěpán tam nesmí být dřív. Jasné? Jako facka. Dobře. Svůj cíl známe. Tak teď na koně. Co z toho by jsi vybral na svatbu? Ivanhoe? Aha, vaše výsosti? Přestaň, kdy vyjíždíme? Ty zůstaneš. Na tuhle cestu ženy nebereme. Ještě řekni, že s tebou včera v noci taky nebyla žádná žena. Takže to ty s nás špehovala, Kitty. Mýlíš se, nešpehovala. Chtěla jsem jen vědět, jak se chová jistý mladík ve společnosti královny. Jenže to nebyla moje královna. Ale v tu chvíli si to ještě nevěděl. To byla chyba, měl jsem to vědět. Nelíbala jako královna. Vážně? Jak tedy líbají královny? Ohromně. Jinak než ostatní ženy. Zkus to. Cože? Říkám, zkus to. Tak aj. Nejsem si úplně jistý. Můžu? Ještě jednou? Ano. Co řekneš teď? Moc špatně. Tak jdi k čertu. Kitty, taková slova. Od královny. Dej na sebe pozor, chlapče. To víš, že jo. Řekl jsem, že nepojedeš. Seskoč dolů z koně. Já jedu s vámi. Uvědom si, kdo jsem a nedávej mi příkazy. Ještě královnou nejsi. A když pojedeš, nemusíš se jí stát. Tam půjde jistě o život. A teď dolů z toho koně. Je tady další důvod, proč nechci, abys jela. Brenda tě bude potřebovat. Tak to už snad stačí. I'm a no.
Jedem, krásko. Dokázali jsme to. Vesnice je přímo za tím kopcem. A po Štěpánovi a jeho lidech ani stopy. Vyhráli jsme. A teď pozor. Všichni rychle k zemi. Jipo, přiveď ho sem. Dobře, to už nech na mě. Už sakra odpověz. No tak bude to. No. Musí to být idiot. Jsem si jistý, že rozumí všemu, nač se optám. Ale Mezek by mluvil víc než on. Nedostaneš z něho ani slovo. Já už nevím. Když nechceš mluvit se mnou, zkusí to triky. Triky? Tak, příteli, a teď mě dobře poslouchej. Ty to nevíš, ale já jsem velký kouzelník. Viděl jsi někdy předtím kouzelníka? Tak se na mě podívej zblízka. A proměním tě v žábu. To je tvůj talisman, viď? No jo. Teď ho vezmu do ruky a ty se mi budeš dívat do očí. Dívej se mi do očí. Správně. Upřeně do očí. Ještě. Hluboko do očí. Kam zmizel? Teď už věříš, že jsem kouzelník? No tak, dobře poslouchej. Musíš mluvit. Protože pokud nebudeš, vytáhnu ti tvou duši z těla a nechám ji zmizet jako ten talisman. Pšt. A už ji nikdy nenajdeš. Řekl jsem to dost jasně. Kouzlo, víš? A teď pojď ty. Dobrá. Tak promluv. Kde je normandský meč? Říká, že ho nenajdeme. Ať teď nám nelže. Prej je schovaný někde vysoko v horách hlídaný duchy. Hej, Jipo, jak můžeš rozumět tomu, co říká? Můj bratr byl němej. Musel jsem se s ním dorozumět. V pořádku, tak nás tam povedeš. A kdybys nás chtěl podvádět, chlapče, tak si vzpomeň na... Pšt! Thank you.
Jmenuji se Štěpán Cunningham, vévoda z Wilfordu. Jsem právoplatný nástupce našeho milovaného Jindřicha I., krále Anglie. Rozumíte mému jazyku? Mé jméno je Gen. Slova jako právoplatný a nástupce mi nejsou zcela jasná, ale ostatnímu jsem porozuměl velmi dobře. Poslouchej velmi pozorně. Chci normanský meč, který tu zanechal Jindřich. Tady je důkaz mého práva. Připouštím, že medailon je Jindřichův, ale tvůj charakter ne. Asi nerozumím, co tím chceš říct. Vysvětli to. Nevím, co je tady k vysvětlování. My, Skotové, neplýtváme časem. Dáváme přednost boji. Naposledy tě vyzývám. Normanský meč. Za tvých podmínek ani za milion let. Zůstaňte na svém místě. A teď? Zaveď mě k normanskému meči. Nebo pozabijím všechny vaše lidi. Nasedni na koně. Hlídejte ho dobře. Archibalde, pojď sem. Hlídej tady koně. Ostatní, pojďte se mnou. No, neměj strach. My zaženeme ty duchy pryč. Hněte se. Ti Piktové by se měli naučit, jak se staví mosty. Říkal jsem ti, abys neměl strach. Dobře, já půjdu první. Pošli ho hned za mnou. Jo. Běž za ním. No tak. Tudy.
Nyní bude anglický trůn předán svému pravému dědici. Rychle, tak kudy? Vlevo. Žež. Rovně. Ivanhoe. Ivanhoe. Štěpán je už v jeskyni. Podařilo se mi je předběhnout, ale nemůžou být daleko. Cestu zpátky si musíme vybojovat. Co to říká? Říká, že je tu ještě jeden východ, který ústí za kopcem u vesnice. Výborně, chlapci. Tak jdeme. Tudy! Už tady byli. Je to vůle bohů. Nech si ty svoje žvásty. Musí odtud být ještě jeden východ. Ukaž nám ho. Teď už je pozdě. Nedoženete je, nestaneš se králem. Mlč! Toho budeš litovat. Odveďte ho v poutech. Jsi odsouzen k trestu smrti. Stejně jako Ivanhoe. Kejci? Možná, že se z nějakého důvodu vrátí zpátky do vesnice. Pokud ano, musíme tam být dřív a všechny je pobít. Jdeme! Počkáte tady. Já jsem váš přítel. Pomůžete mi? Vraťte se do tábora, já tam přijedu. Pojď s námi. Udělejte, co říkám, jeďte! Jedeme, jedeme! Hodně štěstí.
Štěpáne, tento symbol moci tě vyzývá. Už nemáš kam utéct. Štěpáne! Pryč s tebou i s tvou mocí! Chyť ho, Kejci, jeď rychle a chci ho živého! Nakonec je meč přece můj. Vaše veličenstvo, dámy a pánové. Ta skupina herců hraje na vaši počest, vaše veličenstvo. Bylo mi řečeno, že jsem přicestovali až z Londýna. Budete tak laskaví a věnujete nám svoji pozornost, šlechticové angličtí. Možná, že vás rozesmějeme, ale možná taky, že vás rozpláčeme. To se uvidí. Naším jediným záměrem je přimět vás k přemýšlení. Doufejme, že je mezi vámi pár hlav, které jsou toho schopny. Všichni jste jistě slyšeli příběh o nepřemožitelném Siru Galahadovi, o tom rytíři, který bojoval za práva lidu. Takže dnes nás nechte vyprávět příběh o Siru Humphreym. Chcete jistě znát, co zvítězí. Zda dobro, počestnost či špatnost. Nož, hrajte! Už nemám na vybranou. Nyní, když je Artur mrtev, musím jednat ve svůj prospěch. Abych uchopil královský trůn, vymyslel jsem přímo ďábelský plán. Bradforde, splnil si všechny mé příkazy? Ručíš mi svou hlavou? Ano, pane. Zde dokonalá kopie a muž, který ukoval, byl zavražděn. Přesně podle vašich pokynů nikoho nenapadne, že není pravý. To je to, v co věříte a doufáte. Ale já vás odhalím. Uvězněte toho muže, povězte ho, nesmí dál žít. Tak už dost. Opovažujete se urážet mě v den mého triumfu? To není den tvého triumfu. Ale tvé porážky, Štěpáne Cunninghame. Přišel jsem ve jménu krále Jindřicha. Potrestat tě za zlo způsobené Anglii. Nehněte se z místa! Odhoďte zbraně! Se zlomil. Vidíte to? To je špatné znamení. To není možné. To není možné. Ale ano, protože tenhle je pravý normandský meč. Vidíš, Štěpáne? Ten, který jsem před tebou nechal, než jsem skočil dolů do řeky, nebyl ten pravý.
Byl to ten, kterým si zavraždil vůdce Piktu. Tejci! Olivere! Jiný meč! Vás budu vždy jen, Kitty. Doufám, že se přijedete někdy podívat, Triky. Je po všem, jedeme, hněte se, lidi. A už žádná kouzla. Abych nevyšel ze cviku, abrakadabra. Hodně štěstí. Hodně štěstí, Jipo. Zbohem. České znění vyrobila firma Davaj, studio Brno, dubbing.